to nejcennější, co člověk má. O lidském životě někdy rozhodují vteřiny, minuty, ale i přítomnost někoho, kdo je vám kdykoliv připraven pomoci. Někoho, kdo vám řekne, žij dál, tohle není tvůj poslední den. Já zabijem! Nechaj ma! Já zabijem! Ne! Ale jo... Stoj! Ne, nechaj ma! Ne! Ne! Ty svině jedna! Ne! Svině něverna, ty budeš jebat s frem. Já jsem s ním někdy nejebal! Já ti neverím! Zavolila jsem prizad, Peťku! Já nemůžem, jsem v podmínce, rytma zatvorí! Prosím, zavolila jsem prizad, Peťku! Halo, 155? Ano, zvoláte na linku záchranné služby Praha. Mám tady zraněnou. Dobře, a kde se to nachází? Klanovický les. Dobře, a jaké to je zranění? To je jedno. A prosím vás, já potřebuji vědět, jaké to je zranění, aby jsme jí mohli co nejvíc pomoct. To je jedno. Prenaná na krk. Dobře. Tak hlavně, takže zkuste tu ránu něčím zatamponovat, třeba na to dejte dva prsty a tlačte to. Hlavně nesmíte od ní odejít. Musím pryč. Ne, prosím, zůstaň. Já nemůžem, jsem v podmínce. Prosím. Já nemůžem. To v podmínce rytma zatvorí. Ten chlap chce od tý zraněný utíct, nevím, jak ho tam dlouho vydržím. Přesný místo zásahu. Klanovický les je široký pojem. No je to blízko Hájenky. OK, konec.
security. Musím pryč. Já nemůžem, jsem v podmínce, ryť ma zatvorí. Stůj! Ty smrade. Pusmatý kokot! Neliba, my nejsme o to, abysme se tady rvali s cikánama. Kde jsou policajti? Přestaňte na mě láskavě křičet. Policajti už jsou na cestě. Jak na cestě? Mají být tady! Co tam děláte? Lakujete si nehty? Šéfe, 130 pulzů. To bude dobrý. No. Jsou nosítka, sakra.